Teď já jmenuji se Amelia a je mi 16. Toto jsem já. Hezo. Krásná. God. God. Hezo. Teď já jmenuji dočka se Nataša a je mi bočo 16, toto jsem já. Všichni řekli krásná. Jdem si zahrát MM2. Okej. O 1 hodinu později? Oni tady ještě nejsou, jdu asi zaspívat. Promiňte. Všichni řekli to nemá. Natašo, můžeš jít do DM? Čau. Nataša s Adamem v DM. Co jsi potřeboval? No víš, líbíš se mi. Ty mě taky... Budeš se mnou chodit? Jasně. Jdem si udělat matching skin. Jo, s tebou ve vše. To se povedlo? Jo, no, lásko. Jdem to oznámit Gese. Jo. Ahoj, chodíme spolu. Všichni řekli, to je super. 5 za 40 lajků.